Takže ahoj, já jsem Natila a vítám vás u dalšího videa a dneska to je vyhlášení soutěže. Chvíli jsem přemýšlela, co to vlastně je. Ještě dřív, než se do toho pustíme, tak jsem, jelikož už je ten prosinec, tak jsem se dostala, že bychom mohli to udělat taky trochu vánoční, do taky té atmosféry, tak tady se mnou můžete vidět profesionální pozadí. A kdyby tady někdo byl takovej, kdo opravdu stojí za tím, že v České republice je Ježíšek, ne Santa, tak prosím si ty čepice a tohle to. Tak tohle si nevšímejte a všímejte si tady tu těch stromečků. Pod tím soutěžním videem bylo přes 300 komentářů, ale prokousala jsem se tím a mám tady, musela jsem vybrat bohužel jenom 6, což bylo pěkně těžký, protože tam byly úplně skvělý básničky. Jinak výhercům jsem se už ozvala, teda týhle z té chvíli, co natáčím, ještě ne, ale potom, co to vydám, tak už jsem se jim dávno ozvala. Vyhráli tam tuším dva Slováci, teď nevím přesně, a jelikož to budu číst ve slovenštině, tak se omlouvám, jestli to nebude nějak rýmovat nebo něco a že výslovnost bude úplně na nic. Natila, ty jsi naša víla, která nás rozosmeje a která se iba smeje. Videa má skvělé a i velmi veselé. Rád se na nich pozerám, I cat jako zloděj vyzerám. Poznáš se mých youtuberů, který kriča ou, Natila, jo. Mám tě velmi rád, I cat nejsem tvoj kamarád. To není pravda. Pozerám tě od 20 subs. Už je konec. Šups. Ještě nie je konec. Stlač radši rec. Natož další je Q&A? Možno, to budem písat až do jednej. Ostaň s námi navždy, pozerať tě bude každý. Teraz už je konec, protože je každý borec. Tahle se básnička se mi hodně líbila a vlastně to jsem ještě zapomněla říct, že tam bylo opravdu spoustu hezkých básniček, ale já jsem vybrala opravdu asi ty nejvíc originální a takový, který bylo úplně téma, který jen tak si nikdo nevybral, když to tak řeknu. Takže děkuji moc za básničku a může být na další. Hele, Natila má narosky. To jsou zase starosti. Možná dárek pro ně postačí. Kytku bych jí dala nejradši. Ale co když mě někdo předběhl? To asi pan Štár. No jo, ale nápad to byl dobrý. Ten za to stál. Tak třeba nějaký ten stativ? Jo, za to se mi fakt nechce platit. Tak co bych jí koupila? Aha, ona nemá narosky. Tak to jsem fakt dojela. Děkuji moc, Lucy, je to super nápad. Pobrat to jako moje narosky a hrozně se mi to líbí. Zrzavá holka za kamerou, krásná je, div se oni kluci neperou. Úsměvem zpříjemní hned den, stačí minutka na YouTube jen. Já to řekla, já to pamatuju. Jí prostě nejde nemít rád. Najednou vás donutí se smát. To je ta naše Natila, kvůli které tady ze sebe dělám deby. Básníka. Ten poslední rým se mi strašně líbil. A takže gratuluji Danielce. Může být na další. A jak jsem říkala, tak tady máme druhého Slováka, respektive Slovenka. Naše milá Natilka je jako vajco z kinderka. Keď ju otvoríš, zázrak v něm uvidíš. Natila čudná je a to krásné na něj je. To je tak úžasná básnička. Jak jsem říkala, nejde taky vůbec o délku, jde prostě o nápad, o jak se to rýmuje, jak je to prostě celkově stylizovaný. Nevím, jestli to používá dobrý slovo. Ale děkuji moc a gratuluji. To už jsme u páté básničky. Tady ty básničky nečtu podle nějakého pořadí. Vybrala jsem prostě 6, který mě nejvíce oslovili. A žádný pořadí, první, druhý, třetí, vůbec to není nic. Ta naše Natila se do správné varianty náramku trefila. A teď je velice svěže, dává do soutěže. Natilo, dík za tvojí videotvorbu vznik. Děkuju moc, krásná, co k tomu víc říct, děkuji a gratuluji. A máme tady poslední básničku, sice se může zdát, že je taková urážlivá, ale strašně se mi to zalíbilo. Prostě tady je. Motýlek, drzavá hlava, to je ta naše Natila pravá. Natila šílená, přezdívka její. Šiška face dává, když o to někdo stojí. A to s těma rovnátkama neudělám. Vydá točí jednou do měsíce, ať nezabijou její fanoušice. To není pravda. Už jsem se zlepšila v tom vydávání. Ona ráda natáčí videa. No, už ji zas nenapadá žádná idea. To taky není pravda, nápadu mám
momentálně hodně. Na tyhle videa natočí, mamku ke všemu přemluví. Ze stára má držák kamery. Žádný v obchodě už totiž neměli. Kamelka a Sandra šikanu snáší, když se ve videích dosti nesnaží. A ta jí ryšavá hříva, když stára líbá, jí do tváře leze a klade jim meze. Doktorova společnice byla by dokonalá, kdyby však nebyla až tak moc malá. Tak jo. Trefal jsem se na postel. To se bychom měli asi k těhle s tím básničkám, které vyhrály všechno. Strašně moc děkuji vám, kteří jste celkově soutěžili. Básničky byly opravdu úžasné. Omlouvám se těm, kteří nevyhráli a třeba si s tím dali velkou snahu napsat dlouhou, ale já jsem i předtím říkala, že nějak na délce nezáleží, takže tak. Já už tomu asi moc nemám co říct. Uvidíme se u další videa, těším se na vás. Mějte se a čau, čau. O, oh, teď jsem to tohle opět ve školu energie, mi to úplně vyčerpal,